OK lidi, vítám vás opět u dalšího vlogu s autem, jelikož jsem vám ten minulý celkem dost líbil. A hlavně teďka je v trendech točit auta. Taky si chci sakra zaflexit s autem. Víte, jak dlouho jsem se na něho šetřil a už je ťuklý. To nebudeme dneska řešit, to není ta podstatná část. Každopádně, jelikož mě už pomalu dochází nápady, takže napadlo, že jsme se dneska ukázali i nějaký funkce mýho auta. Mám pocit, že jsem nikdy moc nerozebral, co to auto umí a co neumí. A taky má samozřejmě spoustu zajímavých funkcí. První věc, který toho auto má, sice nemá žádný nezávislý topení, jo, takový ty funkce, který nikdo nepotřebuje. Teda chtěl bych ho, ale měl jsem na něho peníze. Chcete vidět moje nezávislý topení, jo? Chcete vidět, co mě vyhřívá auto? Tady tohle je můj vyhřívák, jo, interiéru, když je mi zima. Podívejte na to. To je první, co jsem vám chtěl ukázat, jo. Motor. To je první zajímavost tohohle auta, jelikož je to AMG v uvozovkách, protože ten motor není ručně vyráběný, já vím, nemusíte mi to psát. Tenhle motor vytáhne 390 koní neboli 287 kW, což je celkem dost, jo. To auto není úplně tak těžký, jak se zdá, jelikož to má hliníkovou konstrukci. Takže jede sakra rychle, ale samozřejmě musíme dbát i na pokyny silničního provozu. Nebudeme piráti silnic na okruhu, OK. Na okruhu je to skvělý. Já to někdy určitě vytáhnu na okruh. Druhá zajímavá funkce tohohle auta, která mě přijde naprosto nejlepší ze všech funkcí. Když se podíváš, tady je čudlík na výfuk. To je nejlepší čudlík z celého auta. Tohle je čudlík, který mačkám furt vždycky, když to chci zapnout. Když jsme od toho, pojďme nastartovat auto. První to vytuju s zavřeným výfukem a potom s otevřeným, abych vám ukázal nějaký porovnání, jak moc to dělá rozdíl. A teďka otevřeme výfuky. A už to neslyšet trochu. V tímhle autě jsou příplatkový AMG Performance výfuky, jinak to tlačítko by tady nebylo. A věřte mi, že to byla první věc, kterou jsem do tohohle auta dával, když jsem si ho objednával, protože bez toho to není AMGčko. Třetí naprosto dokonalá funkce tohohle auta je, že tady je keyless go systém. Všichni si z toho dělají furt, že když to má keyless go systém, tak to auto se strašně lehce krade. Měl zatím nikdo díky bohu neukradl. Každopádně každá tahle klika, jak si můžete všimnout, tak má tady takovýhle malý puntík a stačí to takhle okolo toho. Jo. A Juro, běž to teďka otevřít. Zkus se dostat do mýho auta. Já už tam u něho nejsem, jo. Oh, ono to nejde, co? Víš co, ty nemáš tu božskou ruku, podívej, ono stačí akorát potom takhle otevřít a se to samo odemkne, takže já absolutně nemusím ani... Hej, počkej, nefunguje no, nefunguje, kámo, nejseš ten zbyvol... Dobře. No a jelikož to má keyless go systém, tak samozřejmě můžu normálně otevřít auto tím, že ho pod kopem ochranu nechávou prstím flexí, že jo? Dobrý, pojďme ho otevřít, abyste viděli, wow, to je na... Můžeš mě prostě dělat klíče. To vůbec ničemu nevadí, jo. Prostě stačí to takhle podkopnout. O můj bože, tohle dokáže i Fabie, ale i moje auto. Mimochodem, když odcházíte z auta, tak můžete dát tady zámek místo toho, abyste to zavřeli. A když dáte zámek, tak se to zavře. A auto, vidíte to? Nemusíte to ani zamykat. Až tak líní můžete být. Další skvělá věc u tohle auta je funkce Dynamic Select. To má sice každý dražší auto, ale tady tímhle normálně to překliknu buď nahoru, anebo dolů. A když se podíváš na tenhle monitor, tak tady můžeš vidět, že máme na výběr mezi klusko, individual, komfort, sport a sport plus. Líbí se mi, jak tady místo toho, aby byl eco mod, jako u každého jiného merglu, tak je tady kluský režim, abyste se nezabili. Byli, když jezdíte na sněhu. Tohle auto nemělo být nikdy ekologický, jelikož je tam sakra 3 litr, 6 válec, žere to jak tank. A líbí se mi, jak Mergo se tady tohle nestydí a zná svoje zákazníky, takže místo ekomodu tam dáme klusko. Mimochodem, když jsme u toho, Mercedes většinou nemá nějakou jednoduchou možnost, jak vypnout ESP, ale jelikož tady tohle je AMG, tak je tady tlačítko na ESP, který můžu dát buď do sportovního režimu, což se teď tady ukáže ESP Sport. A když to podržím, tak se ESP úplně vypne. Prosím vás lidi, není to dobrý. Počkat, mám to vyzkoušet. Vy jste viděli, jak to auto se chová bez ESPčka. Nechci tady dělat úplně blbosti, jo, úplně jsem se do toho neobčal, trošku jsem tady dělal za sebou nechal rýhy. Je tady 4MATIC systém, to znamená, že to má pohnačené 4 kola, takže můžete vidět, že je to trošku těžší to hodit bokem, ale jelikož to má 69% na zadek a jenom 31% na předek, tak to znamená, že stále můžete s tím dělat zábavné aktivity, ale prosím vás, samozřejmě opatrně, nebudeme piráti. Tady na tuhle funkci jsem se snad těšil nejvíc, když jsem tohle auto přebíral. Možná to jde trošičku vidět, tohle auto je vybaveno s ambientním osvětlením, což znamená, že tady podélně, samozřejmě i nohy, a když se podíváte, tak i u dveří. A to stejně neplatí i u zadních pasažérů, která tam je to trošku slabší, ale to mě nevadí, já to auto řídím. Tohle ambientní osvětlení má 64 barev a můžu to normálně samozřejmě v autě nastavit. Když se tady rozklikneme, tak si tady můžu dát klidně, já nevím, moje oblíbená je třeba modrá, se na to podíváš, tak to tady teďka svítí modře, překvapivě. Je to hodně agresivní v noci, někdy je to dobrý si to slumit, unavuje to oči, ale líbí se mi to. Je to jedna z věcí, na kterou jsem se fakt těšil u tohohle auta. Mimochodem, můžeme i nastavit, jak moc by to mělo svítit vzadu a vepředu, což mi přijde úplně absurdní, protože tohle nikdo nevyužije v autě. Možná když budete mít potom děcka a budou zlobit, že si budou s těma dveřma hrát, tak můžete vypnout jim světla vzadu a tímhle je potrestat, ale tím to asi končí. Tohle auto je vybavený s funkcí SOS, což znamená, že když máte mobil propojený s autem a jdete náhodou přes střechu, tak je tady nahoře tlačítko, který samozřejmě, když ho zmáčknete, tak se vám tady ukáže potom červený tlačítko, který ještě musíte zmáčknout. A tohle posílá informaci sanitkám, kolik se tady spustilo airbagů, kolik bylo pasažérů, jelikož tady každá sedačka má samozřejmě detektor, jestli tam sedíte
vidíte nebo ne, kvůli pásům. Tím pádem sanitkáři, hasiči i policajti ví, jak je to moc závažná situace, aby věděli, kolik mají poslat, dejme tomu auto. Typu, že to aj řekne, jestli funguje motor nebo z jakých stran je to nabouraný, jelikož to má samozřejmě detektory ze všech stran. Mimochodem, tuhle funkci jsem nepoužil, když jsem boural, normálně jsem zavolal policajty. Ale když náhodou jdete přes střechu a nevíte, co v ten moment dělat, tak tohle je hodně jednoduchý způsob, jak si můžete přivolat pomoc. Samozřejmě tady tohle auto má i bezdrátový nabíjení a je tady na to takový malý šuplíček. Já nevím, jestli bych tomu měl říkat šuplík, ale když ho tady takhle dáte, tak už se mě rozsvítilo, že se nabíjí. A mimochodem u toho můžu, když budu chtít takhle aj propojit to s mobilem, je tady na to i USBčko, mám teda trošičku hustý kabel, za to zamlouvám. Ale jelikož auto podporuje Apple CarPlay, tak se tady můžu potom rozjet mobil, což je naprosto geniální funkce. Já vím, že tohle má skoro každý auto, ale konečně už dali podporu Waze na Apple CarPlay. Mám pocit, že teďka se dostalo asi 2 měsíce zpátky, takže prosím vás, protože něco máte Apple CarPlay, tak už můžete konečně používat Waze jako navigaci. Máme tady spoustu aplikací, když se podíváte. Já osobně rád používám Spotify. A tady Mercedes aplikace. Co má vůbec Mercedes aplikace? Aha. To vás přepojí zpátky do Mercedesu. Wow. Přiznám si, že tady tahle další funkce je trochu blbůstka. Nevím, jestli to někdy využiju, ale tady tohle auto je vybaveno se službou Concierge. Nevím, jestli to znáte, ale vedle SOS je to fajn, kdybyste to neklikali. Je tady tlačítko, že si můžete zavolat Concierge Service od Mercedesu, což znamená, že jste velký businessman, jako třeba já. Máte prostě spoustu práce, rozhodně nejste celý den doma, jenom točíte hry. A potřebujete se, dejme tomu, dostat na nějaký večírek, tak služba Concierge vám může sehnat soukromý tryskáč, nebo vám třeba může sehnat limuzínu, která vás odveze na letiště. Všechny takové ty věci, které rozhodně každý den využívám. Samozřejmě tahle služba vám může i pomoct vysvětlit, co s tím autem můžete dělat, protože těch funkcí je tady strašně moc. Osobně si myslím, že to nikdy nevyužiju, ale chápu to. Věřím tomu, že to lidi využívají, ale možná trošku v jiný ekonomický sféře. Ještě chvilku zůstaneme uvnitř, protože další funkce, kterou mám. Já vím, že někteří lidi tohle budou hejtit, ale tohle auto má voňavku. Je to tady krásně posvícené. Trochu to zabírá teda místo, to si přiznám, ale já tam stejně nic nedám. Tahle voňavka je napojena do centrální klimatizace, takže vám tady ovoní a zionizuje vzduch. Ionizace vzduchu znamená, že máte takový ten čerstvý pocit, že jste v lese, když jste třeba v Ostravě nebo v Praze, že ten vzduch není úplně fresh, tak tady tohle tam strčíte a najednou zapomenete na to, že všichni okolo vás smrdí. Jedna věc, která mě přijde fakt vtipná, je, že držák od voňavky má v sobě normálně ledkový světla. Tohle věc, kterou vůbec nemuseli do toho auta dávat, ale dali to tam, abyste potom viděli krásně třeba v noci, když potřebujete vyměnit voňavku od svého Mercedesu, tak na vás se krásně rozsvítí, abyste náhodou ji nedali někam, kam byste neměli. Mimochodem, v nastavení klimatizace můžete zvolit, jak moc chcete, aby vaše auto vonělo. Já to mám momentálně na nízký, ale možná někteří to budou chtít na střední. Takže to dáme teďka na střední. Bude mě to vonit víc. Mám vyplou ionizaci vzduchu, to je chyba. Pojďme ji zapnout. Tahle další funkce navazuje na voňavku, je to v rámci té příplatkové sady. Jmenuje se to Energizing Comfort, což znamená, že když jste třeba v noci unavení, tak vy se tady můžete nastavit nějaký program, který vám buď dá osvěžení, což je zelenomodré světlo a chladný osvěžující vánek vás přenesou k moři. Je krásný popis. Každopádně, když to zapnu, tak teďka se změní ambientní osvětlení, změní se rychlost klimatizace a změní se, jak moc se mi i osvěžuje vzduch, aby mě to probralo a probudilo, když náhodou v noci chci usnout. Do toho to i třeba stáhne teplotu. Máme tady třeba i vitalitu, která vám pustí hudbu. Pojďme si poslechnout. Super, další věc, kterou rozhodně využiju. Jelikož se jedná o facelift verzi C43, tak tenhle rok nově přidali digitální displej místo starých tradičních tachometrů. A jak si můžete všimnout, teďka mám sportovní tachometry, klasicky vypadají takhle, je to pěkný. A Supersport jsou vyloženě jenom jeden obří otáčkoměr uprostřed s digitální rychlostí. A to je všechno, co vidíte. Víc toho nepotřebujete. Tohle se mi líbí. Mimochodem, jelikož tady tohle auto je vybaveno s navigací, tak si můžu místo pravého tachometru. Teďka nemám bohužel zadaný žádný cíl, ale když tady zadám cíl, tak mě to normálně naviguje. Sice nemám otáčkoměr, je to příjemný, že se akorát stačí podívat vedle rychlosti na mapu, nemusíte se dívat tady doleva. Když si myslím, že to není až o tolik víc práce, že si o jedno oko dáte trošku víc doprava. Samozřejmě, jelikož tady tohle auto je AMGčko, tak tady máme i snímání teplotu převodu i motoru. Když auto není zahřátý, tak vám to tady říká, abyste to auto zbytečně neturovali, neničili jste motor, což je super funkce, o který u normálního Mercedesu neuvidíte. Já jsem se do tohohle auta pořídil všechny bezpečnostní systémy, které snad pořídit jdou, vedle automatického řízení, tím, že nemusím vůbec šát na volant, i když se to nedoporučuje, v Česku je to zakázaný, tak mám pásy, který když teďka takhle přiklepnu, pojď se podívat, tak mě automaticky, jo, podívej, jak mě zatáhnou, a díky tomuhle mě změří, aby potom věděli, jak moc mě mají vtáhnout do sedačky, v případě, že bude nějaká bouračka. Už se mi teda párkrát stalo, že auto přede mnou hodně po ruce zabrzdilo, tak mě to se mu takhle cuklo a drželo mě to, aby jsem se neranil. Nebo třeba když jste na okruhu, tak mám pocit, že bohužel tahle funkce nejde vypnout. Nebo jde samozřejmě vypnout, všechno jde vypnout, ale je to trošku komplikovanější. A je to trošičku strašné, když jdete za nějakým autem a obzvlášť na okruhu se brzdí trochu prudce, tak vás to vždycky takhle stáhne a nemůžete už se ani dívat trochu dopředu. A vím, že když do mě ten týpek naboural, tak mě to takhle přesně stáhlo a potom mě nebolely záda. Většinou, když na vás někdo nabourá zezadu, tak vás potom z toho může bolet páteř trošku nebo u krku, ale já jsem byl v pohodě. Vůbec nic jsem necítil, jenom jsem teda byl v šoku. Lidi, já si uvědomuju, že tady tohle auto nemá masážní sedačky nebo ventilované sedačky, ale chcete vidět, jak se já masíruju v autě?
je moje masáž. Tohle je masáž, za kterou provozuju dobro slova každý den mýho života. Dobrý, ale samozřejmě jedeme pomalu. Takže to, že tady není doslova ani jedno auto, protože jsme si vybrali diskrétní natáčecí lokaci. Pojď, kolik jedu? 80 v 90. Nejezděte rychle, je to špatný. Protože tohle auto umí vytáhnout 2 kila na dálnici, tak to není úplně vhodný někdy. Ostatní auta nemusí s tím třeba počítat, že jedete 2 kila. Můžu vám tam vjet. Já si přiznám, když jsem měl starý auto, který mělo asi nějakých, já nevím, kolik mělo, 110 koní. Tak jsem nejel úplně nepřiměřeně. Samozřejmě jsem respektoval všechny zákony, ale jak jsem přebíral tady tohle auto, tak jsem si myslel, jak pojedu furt jenom rychle. Nakonec to tak nebylo. Jezdím, dobrá, nebudu to držet jako prase kost, sorry. Každopádně je to fakt divný říkat, ale tohle auto mě celkem uklidnilo, protože jak jsem jednou byl na okruhu, tak jsem se tam celkem dost vyřádil. A už jako nemám úplně zapotřebí jezdit všude rychle. Každopádně lidi, tohle jsou všechny funkce auta, o kterých jsem se tady s váma chtěl podělit. Autem jsem 100% spokojený. Opravdu mě překvapilo. Za nic bych ho teďka nevyměnil, i přestože je ťuklý. Jestli se vám tady tohle video líbilo, teď určitě můžete dát vědět do komentářů nebo mi můžete zanechat like. Určitě mě to potěší takhle na Vánoce. Každopádně užijte si svátky a budu se brnát si všeho vše vydat. Zatím čos.